Čaute lidi, v dnešním videu tady vyjedeme první mastery na ATVčku. Zbývá nám tam skoro 10 000, takže to dokážeme vyjet. Já to budu jezdit na měsíci, protože tam se víc třeba lítá než někde na poušti, takže bude to takové lepší, aspoň to bude i rychlejší. Tak trochu moc rychle jsem se zabil. Mám tam ještě 4 jízdy, takže to je v pohodě. Tady jako chtělo by to hodně lítat na tom měsíci, protože to hlavně tady přidává, jinak to můžu jezdit ty klasické, kde není ten tak kdyby low gravity efekt, nebo jak to mám říct. Ale stejně na to pak nebudu mít peníze, ale jak získám, tak si to koupím. A bude se to do budoucna hodit. A škoda, že tady je toto. No, hlavně jak mě to nezabije. To je takové... Já jako jsem hodně špatný asi. Protože já hned hebnu jako... To je hrozná. Teď 35 airtime, takže jako dost se tady letí na tom měsíce, ale tolik mastery to zase nedává, aby to bylo třeba lepší než kapy. Když teď je double mastery, tak se to jako jezdí líp, ale pořád to není tak jednoduché na tu vzdálenost. Jak můžu zase zhebnout? Já to teď zkusím v nějakém normálním, třeba tady na poušti. Vzal jsem si schválně tento mod, protože budu zkoušet pinkat, ale moc mi nesedá ten podopad, že nikdy ho nechytím snad. Teď dobře. Nice. Jako s jinýma autama, třeba s gliderem, mi o dost víc to sedí s podopadem. Ale tady je to takové jiné. Takže chci to ale už vyjezdit. Ale nemůžu jako tak rychle, když teď jsem to zapl a zbýváme ještě nějak 8 000. Takže to bude ještě chvilku trvat. Šest airtime. Pojď. Teď mi sedl podopad úplně, ale teď když nemám fuel, tak nejde už nic. 10 airtime. Nice, tady dám aspoň 30 airtime. 40 dokonce, tak to je dost dobré. 12. 4. Tady se teď poletí. Chtělo by to vzít ten fuel, ale to je v pohodě, i když ho nevezmu. Podělám to. Jako já za ATVčkem moc neumím jezdit. Já vždycky se přitahuju blbě. Znám lidi, kteří umí o dost líp za ATVčkem jezdit než já. Protože já jsem hodně podprůměrný, mi přijde za ATVčkem. Takže by to chtělo. Ale teď za to bude aspoň 1000 mastery s tím double mastery. Je double mastery víkend, takže to si užiju. Vždycky. Teď já už jsem jako vyjezdil hodně mastery za tento víkend, kvůli tomu, že je to, ale no skoro 1000 s tím avantem, takže to je v pohodě. Ještě jednu jízdu mám. Pak když tak můžem zkusit jeden cup, ale to není prostě ono to, co je zábavné. To se dělá tak prostě o dost líp, ale je to lehčí. Ale nechci si když tak plýtvat Finstreak Shieldy, protože tam, když zhebnu, tak skoro vždycky už mám prohru hned. Tak pojď.
to bude muset, to ještě chvilku bude trvat, dát, abych už měl to první mastery. Takže to teď už bude mít to, tak, ale teď dostanu hodně mastery, mi došlo. Doufám, že třeba 2000, protože pak to bude o dost lepší, když dostanu 2000. Já mám i nějaký winstreak, jako celkem malý v kapech, takže to bude dávat tam víc díky tomu winstreaku jako mastery, ale nemám moc velký, škoda. Ale, 1500. Tak teď si tady zajdeme tady toto na vzdálenost, ale to je v pohodě. Už ty 4000 nebo už skoro jenom 3 dojedem tady tímto. To je v pohodě. Doufám, že jako se to bude hodit do těch týmů, že to nebude úplně k ničemu. Jak se to vedu, že tím nevím, jestli se to tam bude hodit, ale když tak nějakých, jak to tam bude znovu, tak se to určitě bude hodit. Tak, pojď. Musím tady jet. Teď bych chtěl letět dost a moc se mi to nepovedlo letět teda. Pojď. Ale když dojedu daleko celkem, třeba aspoň tak 3000, tak taky to dá dost mastery. Nevím, kolik to dá, protože i tak se budu ale snažit co nejvíc lítat, kvůli tomu, že za to je hodně mastery. A i za Velie je, ale to je těžší než tak to jenom letět trochu. To je úplně v pohodě. To je hodně lehké, hlavně. S těma TVčkem ještě když se přitáhnu, tak to, a teď jedu celkem rychle. Teď znovu jsem pinknul. Znovu. To je dobré chytat ty podopady. A škoda. To je jako celkem špatná, ale nový rekord možná dám. Aha, tak nedám. 750. Už zbývá jenom 2,5K do toho, abych měl první mastery na ATVčku. To s gliderem by teď těch 1,5K bylo úplně lehké dojet. To může být v dalším videu, když tak, že jezdím glider mastery. Zabil jsem se a tak už jsem kousek od toho, jenom už 700 nebo 600 to dojedu touto jízdou, doufám, že to mastery. No, tak teď jsem lidi odjel jednu jízdu, ale je to taková blbé, protože za tu jízdu jsem dostal hodně málo. Takže touto jízdou už to dojedu, doufám. Teď už mi zbývá jenom nějak 500, takže je to v pohodě. Tak teď. Dostanu doufám dost, protože tady jsem se zabil na tomto místě. Doufám, že teď jsem tady se nezabil. A dobrá. Tak letím celkem dost a 8 jenom. Tak to je slabá. Jako, ať to zmizí už, jo, v pohodě. Tady vezmu fuel a jedu dál. Musím jet hodně daleko už. Ne, kolik za to dostanu? No, 360. Už jenom 100, tak to za chviličku už to je. To dojedu 500 metrů a bude to, když trochu budu letat, tak to úplně bohatě už bude stačit. Doufám aspoň. Takže já dojedu kilák, zkusím a pak
se zabiju. Abych měl jistotu, že to bude. No, tak, no jako podle mě už to asi teď je, ale abych měl jistotu a nemusel jet další jízdu. Dobrá. Nebo já už se asi tady zabiju. Jo. A 4. Ne, to asi není. Nebo je, nice. Takže já to asi koupím, jak budu mít nějaké peníze zas, ale jako jinak, já jsem hlavně utratil peníze za rally car a tam to jako stálo hodně všechny ty mastery tam koupit, ale tady za chvilku už toto budu mít koupané, jako, nebo získám na to a tady další, nice. Maslu ještě. Tak čau.